král českého endura Krištof Kouble. Z chutí přichází síla, hele. Tak jako máš chuť a sílu na sezónu 2023? Jako nechci nikoho urazit, jo, ale kvůli českým závodům bych to nedělal už. Český enduro nějakým způsobem bohužel upadá. V časovce vždycky má nachystaný jako vychlazený pivko, že jo. Tak to je dobrá technika. Počka. No, Romančík je expert na to, že si pořád máš jako endurovnou zadek, že jo, ty aby se nesetřel prdel, no, takže jako... Na co jsi expert, ty, prosím tě. Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Eliška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dnešním srdcovým hostem je král českého endura Krištof Kouble. Ahoj. Ahoj, Krištofe. Ahoj. Jak to vidíš s českým endurem? No, ty řekla si, že jsem vlastně jak hrál tady, tak nevím, no. To jsem spíš takový odpadlík, ale. Jo, jakože český enduro v Luzích a Hájích končí, myslíš? No, jakoby, já si myslím, že už pomalu neexistuje, hele, no. Takže, ty jo, není to jen tak, ale. Nemyslíš si spíš, že jsi ten průkopník, anebo ten poslední Mohikán, který by to mohl třeba zachránit? No, to je otázka, no. To je docela specifický, záleží jako na spoustu věcech, ale rád bych jako by tomu pomohl, ale nevím, jestli to vůbec jako ještě možný tomu pomoct. Seš ta povaha člověka, že seš skeptický k věcem, anebo seš ten motivovaný k tomu tlačit tu kárku pořád dál? Tak to je 50 na 50, teda bych to tak řekl. Jako skeptický jsem převážně a převážně jsem jako takhle, když ráno stávám, říkám si, tyjo, to nemá cenu, to nemá cenu. A odpoledne mi to zase docela nakopne a říkám, no, tam nějaký to světlo ještě bude. Jo, takže si musíme vždycky s tebou na konverzaci počkat na to odpoledne? Já si myslím, že jo, jako teďka to točíme odpoledne, takže tak jsem, jakoby, jsem pozitivně naladěný a optimistický a jakoby je to fajn. Hele. Dobře, přicházím s novou otázkou, respektive, jaký je to, Krištofe, jezdit na svých limitech? Protože šestidenní, to musíš se prostě vymáčknout do poslední kapky, když to tak řeknu, respektive do posledního plynu, v plynové rukojeti. Ano. Nebo právě v endurových závodech. Jaký je to? Tohleto? Jakoby to je přesně ten pocit, kvůli čemu to děláme, ten adrenalin okolo toho a ty limity překonávání sama sebe, to je sám sebe, a to je jakoby, to je nepopsatelný a je to bomba, jako v té sezóně si to člověk ani moc neuvědomuje, ale pak na něj se v zimě pozastavím a říkám si, tyjo, to byl fakt nářez, co se jako dělo, povedlo a těším se znova. Na další ty. To znamená, že tu kárku neustále tlačíš dopředu a fakt to uvědomění přijde až ke konci sezóny, respektive až když máš v uvozovkách endurový odpočinek, ale enduro vždycky je pořád, že jo? Takže no, tam jasně, není nikde jako odpočinek. Jasně, tam nikde není odpočinek. Noci můžete jezdit, přes den můžete jezdit. Ne, ale chci tím říct, že přesně, že to táhne člověk před sebou, vlastně začne sezóna a když se to povede, tak až na konci sezóny vlastně člověk posledním závodem si uvědomí, jako že tyjo, konečně bude to volno, ale za dva, za tři týdny, měl bych někam zase na závody, tyjo, co se děje vlastně, už je konec, tyjo, co budu dělat vlastně, no, zase schánění na další sezónu a věci okolo a přesně, z člověka to opadne posledním závodem a jenom fíha, ty jsem zase zestárnu zase o 5 let, jednou sezónou. Já si myslím, že tohle si dokáže uvědomit a nejenom profi závodník, ale i vlastně v uvozovkách hobby amatér, že ta euforie těsně před tím závodem, anebo před tou sezónou, v uvozovkách to jako plnou, najednou si říká, tak jo, ještě. Přesně. A furt to tam dává a pořád ho to baví. Z chutí přichází síla, hele. Tak jakou máš chuť a sílu na sezónu 2023, točíme to, než budeme hodnotit 22. Takže na sezónu 2023 vlastně chutě mám hodně, ale moje tělo už mě tak jako moc neposlouchá, mě připadá. Jakože si myslíš, že jsi nejsiš nejmladší, nebo jako, co? Ve svých bohužel, kolika? 25? Jako ne, bude mě 24. 25 za měsíc, za pár dní, jako mě bude 25 a necítím se už jako tak fit, jako před 5 lety, jo, a nevím, čím to je, jako vždycky na mě doma zkušenostma. A asi možná, jakoby, nevím, no, jako už to není to, co to bývávalo, že už tak nejsem tak výbušný, jako tak jako mladý prostě a všechno mě začíná bolet, ale. To nevím, jestli je dobrý takhle na úvod říct, protože přece jenom každý závodník potřebuje nadlákat svoje sponzory. Dobře, takže řekneme to úplně jinak. Vlastně jsou tam ambice na třetí místo na mistrovství světa, jakoby ještě lepší sezona než v loni. Cítím se na 110% jako líp než v loni. A budeme postupně zvyšovat. Všichni jsem motivovaný a nemůžu se dočkat vlastně na novou sezónu.
Výborně, tak ano, to bychom měli. Ano, přesně. A co, když jsi říkal, že vlastně takhle v zimě, v uvozovkách v zimě, nebo v té plonkové sezóně, si uvědomíš, jaký úspěch tě potkal, anebo čeho si nejvíc vážíš, tak co to bylo právě v té sezóně 2022? Když se nad tím zpětně pozastavím a dává mi to takovou motivaci do dalších dnů vlastně, se zvednu z té postele a jako fyzicky něco dělat kvůli té další sezóně, tak to je vlastně loňská sezóna 2022 je kvůli tomu, že se mně povedlo být na mistrovství světa třetí ve třídě E2, šestý absolutně, a taková jako hřejivka je vítězství na šestění, no, ve Francii, a to bylo fakt, jako to se povedlo, ale ten svět, to byla velká věc a zjistil jsem tím jedním závodem jsem zjistil spoustu věcí. A jsem přišel na hodně věcí, jakoby i v tempu a ve všem. Mm-hmm. A to je prostě to, co jakoby lehce mě to uklidňuje, protože jsem vlastně v loni jsem zjistil, že to, jak to dělám, takže to má nějaký asi smysl a že to nedělám úplně nejhůř, když se mě povedlo tohleto. Mm-hmm. Takže teďka už vlastně aspoň jsem jakoby klidnější v tom, že se nehledám tolik, no. Pojď nám trošku prozradit, respektive divákům, co jsi vlastně za takový zákonitost na sobě objevil, že tě to uklidňuje v průběhu tréninku i závodu? Vlastně vím, že přesně při závodech, jako když budu já naštvaný, když budu naštvaný sám na sebe, když budu naštvaný, tak to je bezva výsledek. Že to nesmím jakoby, jako úplně... Jako ta zdravá nasranost. Přesně, to mám já, a to je velmi důležitý u mě. Když budu takový moc jako v klidu a budu si to užívat ten závod, tak vím, že to bude špatný, jo. Prostě vím, že ten čas tam není. Já, když jsem naštvaný, jsem v té šponě, tak to tam jakoby je. A ještě jsem si přišel prostě na ty věci okolo toho závodu, že nejlepší je ten test si pamatovat fakt jako úplně do puntíku. Když my ty testy chodíme, že jo, před víkendem chodíme, ale to je halda kilometrů vlastně a my si to učíme ty testy. A tam je nejlepší fakt, aby člověk znal každý kámen, každou zatáčku, návaznost těch zatáček, že jo, ty těžký úseky a nejlíp si to v hlavě celý projíždět a to pak fakt tam ten výsledek je a musí to šíleně bolet. Musí to šíleně bolet. To tělo prostě musí úplně skučet, aby ten výsledek tam byl. No. Je to pak prostě já na sobě... těch limitech a přesně, hranách. Přesně. Já to pak na sobě už poznám, že hele, ty logo, ten test se mi na sobě, jako poznám to na těle, že přejedu a jsem ani pomalu zadejchaný. Jo. Mm-hmm. Pak když přejedu, mám bílo před očima a říkám si, že už je konec, tak ten čas tam je. Jako jo. To jsou přesně prostě ty limity a kvůli tomu i to dělám. A jsem rád, že jakoby můžu jet zase ten svět letos. Protože zase mě tohle to čeká a doufám, že se mě to povede zase tady toho docílit. To, že prostě v tom testu dám úplně, jakoby do toho testu dám všechno a budu spokojený jakoby díky sobě, jakoby, že já jsem tam nechal všechno a je vlastně jedno, jestli to bude jako 5., 10. místo. No. Chápu to teda správně, že to je takový sebetrýznění. Jo. Úplně. Úplně. Ten správný moment. Jasný, to já mám vlastně pořád, když člověk vezmu. Teďka přes zimu, když makáme fyzičku, tak si říkám, Kvůli čemu, ty už takovou dobu to děláš, nemáš to zapotřebí, ty vogo, se tady tak... Jako máš odpověď hnedka? No mám. Docela jako prostě nadávám a potom, jako až skončím jakoby tu fázi, tak říkám, tyvo, no dobře, no, tyvo, nebylo to tak špatný, jako, jdeme dál, hele, no. A to i při těch závodech to nadávám, mám já to zapotřebí se tady takhle jako jebat v tom lese, jo, hele, mám to zapotřebí? Ne, nemám, ale jo, mám. Pak zjistíš, že jo? Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Když se dostaneme právě k té průchodnosti té trati, ještě než ji začneš vlastně jezdit, to by mohl být skvělý tip, protože máme v České republice spousty hobby závodníků, anebo i elitních závodníků, ale spíš pro ty hobby závodníky by to mohla být skvělá informace. Čeho si Krištof Koublem všímá před závodem na trati, když jí musí projít, a jedno, jestli je světová nebo tady naše česká? No, tak nejdřív se jako koukám vlastně, kde to je, kde to jsme, jestli půjdeme moc do kopce nebo ne. Mm-hmm. Protože když třeba stoupáme v Itálii, tak na nějaký kopec půl hodiny, hodinu, tak mě docela jako dost štve, to je, kdybychom stoupali na Sněžku, jako jo, ježišku, to zase bude, jo. Ale jdeš to? No, nebo a pak se člověk, to rozmyslíš? Jako, samozřejmě, musím to jít, jo. A pak člověk vyleze ten kopec a zjistí, že musí se jít do údolí a vít další kopec, jo. Takže to je jako bezva, jo. Takže to je docela taková jako mentální tam jako přemlouvaná, hele. A, ale ty, jako co si všímám, no, jako... Musí se tam člověk plně soustředit na to, co má před sebou, co vidí před sebou, kde to pěšky, musí se to naučit a musí se plně soustředit na všechno okolo, takže telefon vypnout, všechno, jenom by se mohl soustředit na ten test tam. No. Protože samozřejmě, jakoby, můžu to si ten projít, ale tamhle ten úsek nějaký, no, to nějak projedu, že jo, ale aby to
aby to stálo za to, aby to úsilí moje, ty peníze, co mě, co prostě do toho lidi investujou, aby to stálo za to, tak musím už prostě fungovat hnedka od té středy, co už jako na těch závodech jsme, no, na té destinaci. Musel ses naučit, čeho si budeš všímat? Musel jsem se to naučit, jako když jsem začínal to mistrovství světa, tak jsem udělal přesně jako tady jako na českých závodech, jo, prošel jsem si to, jo, nějak si to pamatuju, něco. Mm-hmm. Ale pak najednou s podstupem času člověk je vidí, co dělá to v okolí, ty jestli ty světový, že jo, ale najednou zjistíš, no to asi něčem bude. Pak najednou se to člověk vyzkouší a najednou chce víc a víc, chce to víc umět, samozřejmě, lepší časy, ta chuť, takže ta laťka už je tam tak vysoko, jo, a ty to po takových detailech, že to je jako, to je úžasný, jo, to je úžasný. Jako to znamená, že si všímáš opravdu každého kamene, respektive každé zatáčky, nebo nějaké vlhkosti? Tak jako vlhkost, to je samozřejmě, to se liší, že jo, my to chodíme středa, čtvrtek, pátek a o víkendu to může být zase jinak, ale samozřejmě není to úplně do detailů, ale člověk musí vědět tu návaznost, že tam je ta mezička, že tady si to musím víc nadjet tu zatáčku, tam je nějaký kámen nebezpečný, nějakým jakoby rychlejším úseku, co mě mohl kopnout, mohl bych spadnout, že jo. Takže to jsou takové jako věci, co mě pomáhají, aby se něco nestalo, nebo abych ten čas tam měl, no, lepší. Jak si dokážeš takovýhle věcí všimnout, respektive kamenu, klády, dejme tomu kořenu, no, v takové rychlosti, v který jezdíš? Já si myslím, že spousta lidí se může podívat na tvůj Instagram, respektive na YouTube, nebo uvidějte i u nás v podcastu, tak jak můžeš vědět, na čem jedeš v ten daný okamžik? To jako on to člověk fakt jako neví, protože ono se najednou tam jede 10 jezdců před váma a hnedka se tam něco vymele, že jo. Takže to jsou přesně takový ty jakoby nouzový situace, že se pozastaví dech, ty jo, a řekne si, ty vole, tak jsem to ustál, jo, protože najednou jedete, jako fakt jedete palici a něco kopne, no. Najednou nohy až za ušima, když to člověk ustojí, tak je jakoby šťastný, jo. Ale přesně tady tomu se člověk snaží vyvarovat, jo. Ale někdy toho přijde, to jako ne. To je to enduro, že jo. No. Co tě nejvíc na enduro baví, láká a co tě udrží v té vášni, kterou máš? Když to vezmu, tak ten koloběh okolo, no. Jako je to úplně, je to zase, jsou to bezvadný závody, že díky tomu, na jaký úrovni to dělám, tak se hodně cestujeme, hodně nových destinací to bývá, jezdíme to mistrovství světa, jsou to těžký závody a co mě na tom naplňuje, no, ty závody bývají fakt pěkný, fakt těžký, jako, že to není nic, jako, že i když ten test je na louce, třeba si řekne člověk, že je to jenom louka, tak to udělají tak luxusně, to natáhnou, jo, ten test, že to prostě baví. A jsou tam tak těžký ty technický jako pasáže, jo, že si člověk nad tím láme hlavu už jen, když to chodí, že jo, když prostě musí vyskočit nějakou skálu nebo sjet nějakou skálu a jsou mezi tím kameny. Takže to je vlastně to, co mě naplňuje. Jízda na motorce samotná a samozřejmě potom tady ta chuť, jakoby chuť jako tam jet s tou špičkou těch top 20, prostě být mezi těma top 20 jezdcema, to je ono, no. To je to, co mě naplňuje v dnešní době, jako teďka, co mě, kvůli čemu to i dělám, jako já jsem rád, že fakt může ten svět, kvůli tomu, že jako nechci nikoho urazit, jo, ale kvůli českým závodům bych to nedělal už, třeba. Protože nevím, jako když jsem začínal, tak ty český závody byly bezva, byly to pro mě nový místa, ale český enduro nějakým způsobem bohužel upadá. To víme a jezdí se pořád stejný destinace. Není to samozřejmě jednoduchý sehnat jako lidi, aby to pořádali. Přesně místa, kde se může. A všechno se všim to je. Jo? Je to velmi specifický. Ale to už jako nenaplňuje to jezdit ty český závody. Protože jezdím to pátou sezonu, to pojedu, enduro vlastně, a doteďka vám řeknu všechny destinace tady v Česku, vám řeknu, jaká tam je zatáčka, jako, že se to prostě pamatuje člověk, že to je pořád takže stejný. Takže se tam nic se tam nemění. Takže ti to přijde monotónní. No, tak to je možná dobrý podnět pro organizátory, který nás, doufám a věřím, budou sledovat. Ano, že by se teoreticky mohlo na jakoukoliv sezónu něco změnit, protože přece jenom proč se staví ty tratě? Tak, aby to ty závodníky lákalo a zároveň to přilákalo ty diváky, protože jinak to asi nemá moc smysl, že jo? Jakoby nemá. A ono to není vůbec jednoduchý v tomhle ohledu. Ono jako snaží se hodně tady v Česku, jo? To o tom žádná. Jako já když to slyším, když to dělají ve čtyřech lidech třeba, když jako to všechno to zařídit, jako obskákat ty pozemky, potom to vykácet, jo, vysekat, natáhnout vlastně ty testy. Jako na to je hodně lidí potřeba a ono to dělá v 5 lidech, jako to nejde. Jako. A ten, kdo to udělá, tak je fakt nadšenec. Jako. Ale upadá to nějakým stylem a
Já si věřím tomu, že se to zlepší jako. Dobrý, vracíme se k tomu, že to nahráváme odpoledne. Protože teďka, vlastně teďka, co vede český enduro, jako co tam jsou ty lidi, tak se snaží. Je vidět, že se fakt snaží. Mm-hmm. Že se snaží, že vymýšlí různé věci a samozřejmě klasická soutěž asi letos nebude zase. To v Česku to už skončilo, ale nějaký ty nadšenci pořád jakoby tam mají tu chuť jako do toho to dělat. No. V České republice, ale v těch endorových závodech máme organizátory dva českých závodů, ano. Respektive v těch větších, a to je Kamps, ano. Plus Autoklub. Ano. A na jakých závodech, respektive, ať to položím distingovaně možná, no. A nenavedu na jednu nebo na druhou stranu, jaký závody tě víc baví, nebo kde cítíš lepší pro tebe jako závodníka atmosféru, protože to je dost subjektivní. Samozřejmě to je. Jako, já když jsem začínal, to enduro, tak jsem jezdil samozřejmě autoklubový závody a my jsme tam byla taková skupinka kluků, jo, jako díky tomu, jako já jsem jezdil motocross a pak jsem přešel na enduro. Přesně na enduro. A tam bylo úžasné to, že jsem tam měl ty svoje kámoše. Jakoby já, co jsem žil od Liberce, tak tam jako tam jezdí jen 10 kluků, jako jezdí prostě od nás, jezdí tady ty závody, jezdilo. Mm-hmm. A to byla taková zábava, to bylo neuvěřitelné, nás to fakt bavilo, my jsme se jako hecovali. V pátek jsme si dali jako pivko jedno, jako byla fakt, poseděli jsme pod stanem, jako zábava byla, jo. To bylo to, co jako mě na tom bavilo, a ještě k tomu pěkný závody to bývaly, no. A teďka s postupem času všichni kluci přestávají jezdit. Jako už přestali jezdit, rodina, povinnosti jiný, a já jsem tam zůstal tak jako sám, když to vezmu. A jako letos jsem to objel ještě samozřejmě s tím mojím kolegou Kubou Hronešovým, ten taky ještě zůstal, takže ještě, že on tam byl, že jsme jako tak nějak si to užili, ale prostě to není to, co to bývalo. Jako jo. I ta komunita už jako hodně ubejvá, že dřív jezdilo spoustu závodníků, teďka samotný jako Ačka, mistrák jede jako 20 lidí. Jo, 20 lidí. Je tam znát opravdu, že jeden chybí nebo je zraněný, a v tu chvíli je to úplně jiná hra, no, když se řekne. No. Jako šilně to opadlo, ty lidi jako už na to nemají ani chuť, ani ty peníze, že jo, to jezdit. Mm-hmm. A jako samozřejmě autoklubový závody se mě líbějí. Dřív to byla fakt zábava, ale teďka ty lidi tam nejsou. No. Myslíš si, že teda tím pádem sport dělají lidi? Jo, hodně ta komunita samozřejmě, jako když se tam člověk bude cítit jako nekomfortně a bude tam koukat přes auto na sebe, tak jako co to je, že jo? Co to je za závody, to musí být člověk jiná povaha, jako my to děláme kvůli tomu, nebo tam okolí je takový jako OK, je v pohodě, a děláme to kvůli tomu, aby jsme se pobavili, aby jsme si ze sebe udělali zábavu, že jo, aby jsme si užili samotný ty závody samozřejmě, jo? Jako a při závodech jsme měli samozřejmě... Tady Valové? Jo, byli jsme. Ale pak jste si jako dali to pivko, jo, a po tom závodě se šli jste si sednout a rozebrat si, přesně, kdo přesně. Co, kde, kdy a jak. Přesně, a to bylo to kouzlo, že jsme spolu jako trénovali, soustředění byli, a to bylo ono. Jako, to dřív, jako, to je v té Itálii, jako v těch týsizně, to je pořád. Mm-hmm. Ale tady najednou to dělá 5,5 lidí, jako jo, a už to není ono, co to bývávalo. Tím pádem, když se dostaneme k zahraničí a hlavně i závodu 6denní, protože to se vám povedlo jako neskutečný úspěch, ty, Hroneš a Romančík. Neskutečný úspěch, který klobouk dolů před vámi. Jak to ani neuvědomujeme. Já vím, ale jako tady aspoň v českých luzích a hájích a motosportu to bylo slyšet, takže jo, no, doufám tak, a věřím za lidi, kteří to neřekli, tak vám moc gratuluju, protože to je fakt krásný vidět, že český enduro je vidět i v zahraničí, protože to bylo dřív vidět hodně. Jo, to je a hlavně v tom odvětí 6denní, to bylo prostě obrovská čest, meka, nebo no, jak to mám popsat, to je fakt úžasný. Jak jste si užili závod a věřili jste tomu, že se to děje? Hele, to bylo už jen ten základ toho, že jsme jeli zase pod hlavičkou KBSu AMK tým. Jo. Mm-hmm. Ty lidi, co tam jsou v tom týmu, tak to jsou neuvěřitelní nadšenci. Vysláď jak Rupičku, vlastně šéf toho týmu, a Peťa Hošku, ty to dělají 25 let jezdí jako po těch závodech, a x šestidenních všude byli jako po celém světě. Takže to prostě už tam jenom jako jsme se na to těšili, že tam bude tak pohodová nálada, že tam budeme všechno zajištěný, jsme věděli. A do toho ještě, že jsem tam měl s kámošema. Jel jsem tam se svýma kámošema, Kuba Hronešů, Romančík, že jo. Jsme dlouholetí kámoši, chodíme spolu tam jako cvičit, na pivko jezdit, všechno jako úplně prostě to byl sen, jakoby, že se tady to povedlo. Mm-hmm. A ty dva týdny utekly úplně šíleně. Ten, že jo, první týden jsme chodili ty testy, a pak najednou
padl další týden, už ty závody, už je pondělí, už se jelo a už to sypalo se a najednou ty výsledky tam byly a my jsme byli úplně vepředu a to bylo neuvěřitelné. A pak už jsme se od středy, od půlky týdne jsme se začali bát, aby to všechno vyšlo, jako jo, už to bylo takový napnutější ta nálada, ale prostě všichni víme, že jakoby... už bychom z toho nechali ujít, jakoby. Muselo by se fakt relativně něco... dobrý náskok, respektive tam Američani byli poměrně dost blízko u vás. Ano. Jak jste tohle to vnímali, takovou tu... Ještě to nemám jasný, ještě záleží vždycky, a hlavně to není na jednotlivci, respektive je, ale vždycky je ta zodpovědnost za ten tým, ale klasicky jezdíte sami za sebe, jenom. Přesně, a teď najednou úplně jiná pozice, tým, kámoši, nechci to nikomu posrat. Přesně, je to tak. Ale to, tam to bylo úplně, jako, tam to fakt bylo takový, že jsme to tolik jako neřešili, jo? Že jsme to tolik neřešili, hlavně, aby jsme vždycky dojeli ten den, protože jako s odstupem času vím, že tam nebyl moc velký náskok. Já jsem třeba koukal na to jako absolutní pořadí mezi těma jezdcema, že jsem viděl, že se tam honím s tím s Mém, že jo, s Antoánem Mém, to je pětkrát vlastně má titul světový. A ten po pěti letech přišel do Endura a říkám mu, ty jo, a najednou jsem ho viděl ty časy jeho, říkám, ty jo, ten to nezapomněl, jo. Zase už jsem měl potom Mlaďocha, co udělal titul ve světě vlastně na 20 za Fantik a říkám, ty jo, no, to nebude taková zábava, jako v pondělí první den jsem si říkal, jo. A potom jsem věděl, že Romančík a Kuba, že jedou taky, že jsme kousek od sebe a že tyjo, takhle, když to bude ten každý den, že by to mohlo být. Jako, no. Tam je strašně moc proměnných, jak to musí přesně do sebe zaklapnout a není to jenom u vás jako závodníků, no, ale je to hlavně u té techniky ano. A i u té nálady toho celého týmu, o toho podporování, jestli to zaklapne, jestli budete mít dobrou snídaní, nebo jako, přesně, jak když si dojdete na záchod. Přesně. Ale to už byl takový stereotyp, jo. To už jsme stávali, já nevím, v 5:30, 6 hodin jsme šli na snídaní, potom jsme na motorce jeli na to, na záchod, jako jo, že už to bylo takový... Jako všichni najednou? Všichni najednou, jasně, všichni najednou, tyjo, to byla zábava, jako zábava. Udělali jste si to hezký, jo, rituál, přesně, pěkný. Přesně, udělali jsme si to hezký, pak oblíkačky společně, jako jo, prdelky u toho, hele, tejpovačky, ještě, že jo, fyzio nás tejpoval u toho, no, Romančík je expert na to, že si pořád máš, že jako indulovnou zadek, že jo, ty, aby se nesetřel prdel, no, takže jako... Na co jsi expert, ty, prosím tě? Já? Ty jo, no já jako... Máš nějaký rituál? Takový ten svůj klídek, jako nějakou fakt? Tu hudbu, jako jo, a už jsem plně soustředěný, jako fakt, jako nebavím se mu žádný, jako to, ale úplně jsem už jako hlavou v tom závodě, když a to vezmu. A jste každý jiný, co znamená i Kuba Hroneš a Romančík? Ale jakoby s Kubou jsme jezdil ten svět taky, vlastně, a Kuba je salámista. A já jsem takový ten jako rapl, že hodně jakoby, že to jako hodně to řeším občas nějaký ty věci, jo. A Kuba naštěstí jeden pohodář, co mě jako vždycky uklidňoval docela, jo. On se potom samozřejmě zeptá jako nějaký ty úseky, jako jak to je na tom světě nebo to, tak tomu rád pomůžu a do toho mě takhle jako uklidňuje. Fakt jako pohodář. A Romančík to je takový jako s ním já trénuju a to je pro mě takový ten plamínek, jako jo, že ten mě pořád jako nutí. Jako hecuje? Hecuje, nutí, ale on to umí tak dobře, jo. On to umí tak dobře, dědek, já mu říkám dědek, jako jo, je mu 33, jo, ale ten zápal tam je, kdyby mu bylo 20. Aha. Je to pro tebe inspirující vlastně s klukama takhle jezdit? A bereš si od nich něco, co třeba ty jako závodník nemáš? To je otázka. To nevím teďka. Jako Romančík je zkušený závodník. Jako to samozřejmě o tom žádná. A pořád jako má co říct. Jako a v závodě už si radím sám samozřejmě. Jako ten postup, to už to mám jako zmáklý. Ale jako nevím, co bych tam jako našel, hele, nevím, co bych tam našel. Právě tu pohodu a to vyhecování, no. To je jako, si myslím, to je ono, co tam jako musí být. A další věc, kdybychom se spolu na sebe koukali, jako, že OK, hele, ten týden tady spolu odjedeme a pak se neposvím, jo. To se taky stává, že jo, ale to tam není, no. To tam není, takže to prostě to bylo takový hezký. To bylo takový jako upřímný. Jak do toho promlouváš je v týmu a to je Láďa Krupička? No tak Láďa, to je pohodář, jo, hele, to je pohodář. To nám řekne vždycky co a jak se mají věci a Láďa, jakoby... Je šikovný v tom, že docela umí jako vždycky vycítit tu situaci. Jo. Když se nedaří, když to stojí za hovno, jako jo. Když já nejsem OK nebo někdo z nás, tak jako má takový fint, jak nás uklidní. Jo, jo. Takže to je vždycky fungují. Jo. Jaký to jsou třeba? Pojď nám je prozradit. No, tak třeba jako...
v časovce vždycky má nachystaný jako vychlazený pivko, že jo? A tak to je dobrá technika. Počkat, já si za vás chci jezdit. Bych asi nezajel žádný výkon, ale to pivo to stojí. Asi by se to nemělo jako říkat, jo, ale... To je jonťák, to je jasný. To je jonťák, přesně, a to nejlepší bylo, my jsme přijeli do té časovky, že jo, vždycky a... Prostě tak jako člověk odejde ten test a pak má třeba hodinový přes, jo, udindanej, třeba se nedařilo jako na tom testu, tak to ještě mu nepřidá. Jako je naštvaný, nebaví se a Láďa vždycky umí to rozpoutat, že kvůli čemu se nebavíš, co je jako. Úplně to tak jako vyhecuje, zgám nic, tady máš, tak mi dá třeba roka toho pivka, že jo. No a to byli hotoví úplně Češi ostatní klubáci, jo, tam, protože koukali tam k nám pod stán a já jenom to tam loupu, ne, já říkám, To se dělá. Jaká to občas, byla značka? Jaká tě nemotivovala? Tak to bylo nějaký tam to jejich to. Oho, to a jejich řekneš, jako, že jsi do zásoby vzal Plzeň nebo něco podobného. Víš, jako ta motivace. To by bylo hezký, ale Láďa to je zabiják, on to je schopný na tanku a někde sehnat do toho do petky. A tak nápadně to tam jako vždycky jako vytáhne a říkám, co to je? No náladu, říkám, jo, jasný, OK, tak jo, dáme si pivko, no, jo. To je dobrý, ale že vás netáhneš vlastně do toho cíle, respektive až za odměnu, ale že mám to jako dát v té časovce. Jo, víš, ten nám jako, to v té časovce samozřejmě, jo, a potom Láďa, to je, já si myslím, že kdo to sleduje, tak ví, že Láďa velmi rád natáčí na telefon, jako, a my třeba na tom světě dojedeme do toho depa, kde se natankuje, že jo, dělá se nějak, koukne se na motorku, tak Láďa hnedka vytáhne telefon a natáčí, že jo. První moment, no, jak jsi právě úplně, všimla na jeho sociálních sítích. Jako, úplně. A na té šestidenní to on třeba je schopný stát úplně u toho, u mlíka jako u kalounu, jo, že tam leze do té trati a natáčí, ne? A on vždycky jako tak hecuje. A pátý den na té šestidenní rovna si pamatuju, že jsme byli takový jako zdechlý, šuca unavený. Láďa, tu jsem ho po první životě viděl běhat. On přebíhal po celém tom testu, přebíhal mezi těma mlíkama, jo. Ale já jsem místo toho, abych jako, jako se snažil pořádně, jak já jsem se smál, ty vole. Jako to bylo zabijácký, jako jo, Láďu vidět běhat, jo. Takže máme takový něco zajímavý, ty, no. Tam. Nějaká kuriozitka, jo, že přichází. To, že on tam jako, že já to snad za vás odběhnu, ty vole, no. A takový jako heci, že jo, a pak tam vidím, jak tam běhá mezi těma testama, říkám, cože. Jak jsi schopen opravit nějaký technický závady a problémy na motorce? Při tý šestidenní se musíš samozřejmě všechno. Nějakým limitu vyměnit hnedka pneumatiky. Ano. Testičky a... No jako při tý šestidenní vlastně vám nemůže nikdo nic tam udělat. Nikdo nic. Jako tam vám může dotankovat benzín, vyměnit jako kapaliny, ale... A to je vlastně všechno, že? To je všechno. Jako to je takže všechno. Se musíš být vlastně manuálně zručný přesně, na tu přesně. motorku. No, tam jako člověk musí znát tu motorku úplně komplet, jako i elektriku, všechno musí znát, jako kdyby se něco stalo, že jo. A to je ono, to je jakoby to, co mě na tom baví, že to je hodně specifický v tomhle tom. Na té šestidenní to je přesně, to šest dní, takových hodin na motorce a tam se může zdát cokoliv, jako. Tam i na přejezdu člověk nedává bacha najednou něco, nedej bože, něco ho prostě spadne, něco upálí a může to skončit, jako jo, něco, jako třeba já jsem málem teďka na tý šestidenní jsem dojížděl ženský, ženský a... Počkej, to nikam nezavánilo, no, ne? No, dobře, a dojel jsem jí a vůbec jsem jí nic neviděl a když jsem jí předjížděl, tak ona se mu začala závodit, jo. To je, jak jsem jako tak vybočil, tak jsem najednou spadnul. To upál jsem tam chladič, jo. Říkám, tak to teda, tak to bylo... Jsem musela se hodně nadávat na ženský na tu chvíli. Říkám, to byla docela taková jako hloupost z mý strany, že jsem jako ono, já jsem jel dlouho za ní, že jo, a ono to je jako nepříjemný. Bylo sucho a takže tam je spoustu momentek, jako kdy se to dá pokazit a jako rozhoduje ten závod. No. A máš víceméně možnosti to ještě i opravit, popravdě. Nejenom technicky, ale zároveň i vlastně dotáhnout to teoreticky i na té trati. Přesně. Já jsem skrz svoje sociální sítě právě na tady ten podcast vytvořila takovou anketu, tak aby ti diváci dokázali položit i nějaké otázky. A jedna z těch otázek byla kde to bylo? Jaký máš úpravy na motorce a jestli tam máš úpravy nějaký v motoru? No, ano, máme tam samozřejmě nějaké jako vychytávky, jo. A to je to, co nás i baví. Jako a... Protože ty jsi teďka zmínil, že jsi manuálně zručný, respektive na tý šestidenní si všechno musíš opravit sám. Předpokládám, že tě baví vrtat se v motorce. Tak a diváky samozřejmě nějakým způsobem zajímá, co by si mohli teoreticky na svojí motorce poladit tak, aby mohli jezdit jako Krištof Koubl. Dejme tomu. Tak jako no, to je jednoduchý, že jo. Stačí přesně ty věci a budete jezdit stejně, jako na tom nic není, a tam sedíme a předáváme plyn, že jo. No, jo, ono se jako... na tom vůbec nic neděje, že jo.
ono to není ani fyzicky náročný, ne, teď je to jenom jízda na motorce, ježiš. Ne, ale to vlastně ty věci, se, co na tom jsou, jak se kupuje kvůli tomu, aby se vám to líbilo, že jako by ta motorka, no, jak to nemá smysl. Já se divím, že nemáš růžovou. No to jo, no, to by nehodilo se k tý žlutý moc. Takže jaký máš úpravy? Tak jo, vlastně, my dnešním jako motorkám jezdíme jako na Husce, na Husqvarně jezdíme, to je vlastně KTM, GasGas, to je to samý, teďka jen to má jiný plasty a tady ty motocykly vydrží úplně nesmysl, jako jo, to fakt musím říct, že tam člověk jako, když nic nezničí, tak tam jako nic moc často neodchází, že jako to je spolehlivá jako motorka, že 100 motohodin voní nic, jako člověk jako klasická základní údržba, no. Ale co tam mám jako jinýho? Mm-hmm. Takže když to začnu, tak my tomu říkáme, dodělej si doma, když to převezeme domů, takže to úplně totálně rozmontujeme, všechno z toho vyndáme, jako a tam toho je spoustu, to je jako na týden dělání, no a ty motorce, když to vezmu. Jako. Něco zásadního, co by jako třeba diváci si dokázali udělat na svojí motorce i z hobby hlediska a tak, přijeli třeba na Rock and Ride a řekli si, no tak a teď no, to někoho ostatnímu nandám. Jako. Tak samozřejmě základ tady na těch motorkách je podvozek, jo, takže mám tam samozřejmě podvozek, mám tam ty konvalvy, mám tam jiný rejle, jinou sedačku, řídítka svoje, tam mám nádrž, tam mám jinou, jo, motokrosovou uší, že jo. Motor je taky udělaný, vychytávky různý, mám tam větší kotouče, jako nástavce, že jo, abych mohl mít ten větší kotouč a je to fakt dost, zřídit si jednotku mám jinou. Jako. Přichází, co z té motorky je stejný, když no, přivezeš, právě, když by to nebyla lepší varianta. Chtěl jsem říct kabeláž, jako jo, ale tu kabeláž mi hodně taky očesáme, jako kabelový svazek, protože aby to bylo jako co nejnužší na tu opravu, kdyby se něco stalo, že jo, takže tam jako spoustu věcí z toho den dáváme, různý ty ekologické věci a ventilátor tam nejezdíme. Nejezdíme tam, já nevím, no, nejezdíme tam toho hodně, klakson nejezdíme, jo, a takový. Tak to jsou žiogramy, no, který. Přesně, přepínač světel tam máme udělaný jakoby jenom na čudlík, protože my ten přepínač potřebujeme jenom jako na startu a pak už můžeme mít zaslo, že jo, no. Takže to znamená, že máme jakoby fakt co nejmí, jako co nejmí věcí na tom, no. Kolik váží teda tím pádem tvoje motorka? Já si myslím, že bez benzínu to má 100 kilo a s benzínem 110 kilo, jestli se jako nemýlím. Mm-hmm. Ale moc se to liší, že jste dvoutak nebo čtyřtak, no samozřejmě. A taky podle objemu. Dobrý. No takže jako je toho tam spoustu, no je toho tam spoustu. Je toho tam spoustu a samozřejmě jako v dnešní době to člověk může přijít z obchodu a ta motorka funguje skvěle, jako jo. Ale já mám něco svého oblíbeného a to má každý. Jo, no. Přichází mi teda tím pádem otázka a myšlenka na to, kdy jsi s takovýmhle věcem přišel, kde jsi je naučil, protože o tobě třeba vím, že jsi sedl poprvé na motorku v 8 letech, jestli se nebýl. V 7 letech to bylo, v 7 letech, no, tak jasný. Tak jsi našla 8, no, ale to nevadí. To nevadí. Já možná to bylo, ne, 7 letech to bylo, no. A vlastně, když to vezmu od začátku, tak... Kdo byl vlastně tvůj průvodce, když to tak vezmu, protože tohle je docela těžký kumšt se naučit, respektive musíš to mít zápal a radost, ale no. Kdo to byl? Jako to je dlouhý příběh. Každopádně. Jsem z vesnice, z Jeseného, že jo, to je prostě... Je dobrý, jako, to jsme dva. Ano, ale to je jako vesnice, no, 400 obyvatel, jako tam ani člověk jako psa nepozná, nepotká přes zimu, jo. Ale každopádně byl jsem hyperaktivní dítě, nevěděli, co se mnou. A abych jako pověděl takový příběh, tak vlastně mě umřel táta, když mi byly 2 roky a já jsem šíleně hyperaktivní, jo, na kole jsem pořád lítal a bývalý manžel mý mamky, Honza Zilvaru, vlastně najednou mě koupil motorku. Nebo tam byla. Já jsem se bál, říkám, co na tom mám, jako mám dělat. Já jsem se normálně klepal. To se vlastně klepuji teď. Jako, ale jiným způsobem, jiným způsobem, no. Takže to jsem byl úplně, jako, jsem vůbec jsem na to ani nechtěl vlíst. Jo. No jenom to nemá šlapky, ty, jako to má plyn. Jako, jo. A začalo to na poli tam u nás, jako na vesnici. A měl jsem první vlastně mašinu, jsem měl KTMku. Na tom se teda víc jako spíš montovalo, než jezdilo, takže potom... To byly ty období, kdy se říkali každý týden motor a jo, jako tlačí motorku. Každý týden montu, nebo kouble tlačí motorku. Kouble tlačí motorku, jako jo, to. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Jaká byla otázka z mojeho okamžik, jako ne, ty vychytávky. Kdo tě vlastně zasvětil, no, takže, do toho endurovýho, no, respektive jo, motorkového, no, světa? V tom on to takový dlouhý, no, takže ten Honza Zilvar už dřív závodil, takhle mě k tomu přitáhl, jezdili jsme na pole na Louce, najednou jsme jezdili, to bylo úplně úžasný, dřív byly jakoby hobby závody motokrosový, Janeček Cup se to jmenoval, Janeček, jasně? Jo. No a ten, to prostě to bylo 12 závodů za sezónu, takže jsme to objížděli, 85 jsem měl taky Kawasaku zase.
No a potom najednou mě klaplo 15, nebo ne, 14 mě bylo a chtělo to, byl jsem dlouhý, chtělo to větší, jako větší bike, takže jsem měl KTMku 120 novou. A jeli jsme se podívat na juniorský vlastně závody, jako na mistrák český a do Nový Paky a tam jsem najednou dojel 10. Jo. No a v roce 2012 vlastně, to byla moje druhá sezóna na 20, se mě všimnul Honza Froňku a ten jakoby vlastně, ten si mě vzal jako pod sebe, nabídnul mě, že pojedu za jejich tým, budu trénovat pod ně. Mm-hmm. A tam najednou mě ukázal, co to vlastně jako znamená vůbec, jako ta dřina, ten motocross, jako jo. A takže jsme najednou jezdili po velkých závodech, Evropa, tohleto, vždycky jsem se kvalifikoval a tam bylo těžké se kvalifikovat jako v té době, no a já jako hobby jezdec, že jo, a jako já jsem jen jezdil, chodil jsem do školy, jako a žádná dřina jako okolo, to jsem neznal, že jo, nějaká fyzická jako příprava, no a to mě naučili až tyhle ty jako pánové a potom jsme se nějak rozloučili s Honzou a vzal si mě Šéder vlastně pod sebe, bývalý skvělý soutěžák a vlastně v momentu, když už to nemělo moc smysl, to moje závodění, jakoby nám připadalo jako i mě zranění. To motocrossové. Tak ale přišel ten přelom, že mě ten Šéder mě docela jakoby hodně dal dokupy. Samozřejmě fyzička se začalo všechno a padla sezona 2015 a já jsem udělal juniorský titul v 120. A to byl takový ten zlom, že OK, má to nějaký smysl. No, takže 2016 jsem najednou přestoupil na MX2 na 250, 400 kní, tam jsem ale si zlomil ruku a najednou co dál, no, jako, ten motocross, ty vogo, OK, ale já bych chtěl zkusit to enduro. Jako. Táhlo tě to tam vždycky? Jo, jak říkám, to okolí, že jo, ty kámoši tam, všechno jako bezva, hlavně odkud jsem, tak to je úplně endurová jako bomba tam, jo, tam. Lesy, pole, přesně, bahno, všude. Pole, lesy, velký, hele, úplný jo, pole, mrdáci, no, jak nám říkají. No a najednou 2017 padlo tohle to, že jsme jeli enduro a já jsem vlastně na prvních závodech jsem byl do třetího místa absolutně v českých závodech a říkám, asi to půjde. Mm-hmm. Asi to půjde a najednou jsme na Evropu a já jsem byl nakonec v půlce sezóny jsem si stihnul zlomit klíční kost. Mm-hmm. Ale to přesně byl takový ten přelom, jestli tu Evropu dojet nebo ne. Zlomil jsem si klíční kost a 10 dní na to jsem závodil v Estonsku, no. Takže takový jako to bylo takový zlomový okamžik, takový docela zlomový okamžiky, co si pamatuju, když jsem jako dospíval, začal jsem dospívat, jo, ale takový jako já pan bolístka takzvaný, jako jo, jsem začal to začal, a teď tě drží? No, nevím, no, jo. A takže jsem vlastně byl vicemistr Evropy ve třídě junior 2, ne, 1, a najednou už to jelo, že jo, no, dostal jsem se jakoby pod autoklub a 2018 jsme najeli z Evropy, 2019, no a... Ty jsi byl v talentový soutěže mládeže, jo, jo, že? To se vlastně 2019. Povedlo, no, a vlastně jsem chtěl říct, že ještě k tomu vlastně jak mě, jakoby k ty vychytávky, k té motorce, jo, ten Honza Zelvaru je neuvěřitelný kutil, šikovný člověk, jako jo, a vždycky se pořád něco vymýšlel jinak. Co na tom udělat, co na tom zlepšit, jo? Ty jsi u toho musel samozřejmě asistovat. No, já jsem na to jen čuměl, že jo? Jo, takhle. Jo, tak, pokoukával jsem to, že jo? To je dobrá strategie na začátek. Yes, jo, přesně. A no a najednou prostě jsem zjistil, že jsme jeli 2000, já jsem 2018 jel po první svět. Najednou 2018 jsem měl nějaký 2-3 závody světový, juniorskou třídu. A já jsem tam dojel v Edolu, v Itálii v Edolu jsem dojel třetí, dal jsem bednu. Říkám, to není možný, to jsem byl najednou, jako, jsem byl na mistrovství světa, jsem byl na bedně. Najednou jsem to zopakoval 2019, 2019 jsem najednou tu Evropu vedl absolutně, že to říkám, tyjo, bomba, jako, změnily se tady ty věci různý a jezdil jsem na KTMce, na Tripade. No ale bohužel všechno nemůže být tak, že jo, kouzelný. Zlomil jsem si, před posledním závodem jsem si zlomil stehenní kost. Stehenní kost jsem si zlomil, takže to bylo na konci léta a už zbýval jenom závod ve Finsku. A to jsem se ti nezlepší během 10 dnů jako klíčka. Bohužel, to bylo za 2 měsíce, jsem až seděl na motorce. A to díky Romančíkovi taky, jo. Já bych to poctivě doležel a on, pojď. Já když jsem byl, jako on byl v Americe, že jo, a tam už po 6 týdnech jsem jezdil. Říkám, no, jasně. No a takže vlastně jsem tu Evropu jsem vedl. A díky tady tomu minelu jsem to nedokončil, ale i tak jsem dospadnul třetí vlastně v absolutním pořadí, takže jsem medaily přivezl a jsem ani nebyl v posledních závodech. No a najednou díky tady té sezóně, díky tady těm výsledkům za mnou přišel Azalini Ital, co měl velký týmy a nabídnul mě nabídku vlastně na 2 sezóny za Shercoedge, jo, no. Takže to bylo jasný, to byla jasná volba, jako sice jsem tam musel dotačit nějaký peníze, to díky autoklubu se jako povedlo všechno a
pak přišel ale covid, já jsem si udělal koleno. Já jsem si zlomil stehno, dal jsem se dokupy. Jsou takový zlomový okamžiky, co se týká zranění, když to tak vnímám. Přesně, vlastně stehno jsem si udělal, na jaře jsem si udělal koleno, v covidu jsem šel na plastiku kolené a na podzim se vlastně bylo všechno pozastavené, a na podzim se to rozjelo a já jsem s tím kolenem, jako nebyl jsem fit, a takže vlastně ta vysněná sezóna pod továrním týmem, Nebylo to ono. Ale zase možná taková ta odměna byla právě to šestidenní s klukama, víš? Jakože, jo, to samozřejmě že to má takový jako krásný smysl, to, kam se to jako plyne. To samozřejmě předtím, ano, všechno má nějaký svůj smysl, jo. Protože jsem, jako sice jsem na podzim ještě tu sezónu covidovou, byl jsem třetí, jakoby ve třídě junior 2, ale nebylo to ono. A další sezónu jsme přemýšleli, co a jak změnit, tak jsme na dvou taktu. A jel jsem jako Evropu až jeden svět a jel jsem na třístovce na dvou taktu. To mě docela sedělo a už to bylo lepší, ale nebylo to pořád ono. Něco jsem tam hledal. Jo. Sice jsem udělal absolutní, jakoby absolutního mistra v Evropě, to bylo bezva, ale necítil jsem se dobře. No, no a vlastně smlouva mě skončila a já jsem vlastně hledal co a jak dál, takže jsem se dohodl s tím Láďou za KBSU a MK tým, takže Husqvarna. No a najednou to sezona se rozjela v loni a už to tam začalo padat. No. Nová energie dožil, to jo, když tak koukám. Úplně, jako mě to fakt nakoplo mě to a najednou ve Španělsku jsem teda na prvních závodech docela jsem si to oťukával, jsem byl jako nesvůl, ale najednou přišlo Portugalsko a tam jsem byl 13. absolutně. Pak najednou přišla Itálie, 12. 13. absolutně oba dva dny, jako jo. A najednou přišlo Portugalsko, bim, 6. místo absolutně třetí ve třídě. Co se dá dělat, ty vole, bezvano. Dobře, beru no, toho, máte to dál. To za to stálo, hele, to jsem se fakt cítil jako doma, no. To za to stálo, no a pak najednou přišlo Slovensko v sezóně, tam, že jo, páteční prolog, no, to je show pro lidi, to je jasný. Co největší překážky, že jo, skoky, já bych taky se na to nekoukal, kdyby mě to jako, kdyby tam nebylo nic zajímavého. Pro závodníka to je docela nebezpečné, no, ne? Je, protože na taky to, že máš ještě jezdit další dny. Přesně. Člověk si to zase jenom projde, může si to jako představit, co jak udělá, jo, ale pak najednou boom, vás tam hodí, že jo, před ten dáv a co nejlepší čas, no. No a na Slovensku jsem tam odpíchnul přes takový klády, že mě to vlastně to vyhodilo úplně do vzduchu, z nohy venku a spadnul jsem a udělal jsem si něco, natáhnul jsem se invazi, jako naštěstí, no ale celý víkend jako tak jako odepsaný. V sobotu jsem měl pod Aulinem a nebylo to úplně ono. A, jako, to nejsou úplně příjemný okamžiky, které no, vlastně se dějí. Přesně, ale to k tomu patří. To k tomu patří. No. A na neděli jsem byl na moc, už mě to tak nebolelo v neděli, že jo. A říkám, jako pojďme Aulile. Ne, to už jsem si nevzal. Říkám, tyjo, já nemůžu být, to nejde, ty. Já jsem úplně, pak to táhnu nohy za sebou a to nejde, hele. No a najednou v neděli, bim, jsem se cítil dobře a hnedka první té jsem vzal gumu, no. No a takže mi dali Dčko, že jo, no, takže jsme jeli domů, no. Jsou to i věci, které se vlastně stávají, je tam spousta proměnných, jak jsme říkali, a to přesně. Je nejenom vlastně v počasí nebo nastavení psychickým, ano. Hlavně ano. Je to hrozně ano. Vo hlavě. Přesně. Jak ty funguješ s hlavou? No, ještě jsem chtěl podotknout, že na ten svět se mnou jezdí můj kámoš z Boskova, jako Tomáš Koucký, jo. Od malička se známe a ve svém volném čase. On jezdí tu hlavu a on jezdí, ty jezdíš občas, to tělo. On jezdí, nebo on tam má ten klid, jako jo. On sebou vozí ten klid, hele, a to usměrnění. Jako on je zná od malička a ví, jak se mnou jako to, jak se mnou jako má, co mě má jako vlastně říct a co ne, jo. A to je jako k nezaplacení, ten mě pomáhá, jako je na motorce mě, jako já bych se mohl soustředit na ten závod, že tak my chodíme testy a on je dělá na té motorce mezi těma závodama, že jo, že nemusím ještě se jako zabývat tady těma věcma, takže to je velký plus a na tom světě, jako při tom víkendu mě najíždí, že jo, najížďáka mě dělá, takže ten mě vozí ten baťůžek, ten mě dělá tu mámu tam, jako hezky. No, ten mě tam dělá tu mámu a i díky němu se povedly tady ty výsledky samozřejmě, co mu jako fakt díky a ten jako to je přesně ono, že já můžu být naštvaný sebe víc, já mu to samozřejmě povím, že, jo, že to všechno na hovnu a to oni, že jo, zase hnedka opětovně, že ne. Ale to je dobrý, že tady máš teďka sebereflexy a můžeš to zhodnotit vlastně. No, de facto jako jo, no. Řekl jsi mu někdy jako děkuju? Jo, asi, jo, dobrý, jo, dobrý, jako dobrý, jenom aby jsme jako poplácali jsme se statečně, jsme hele zvítězili test absolutně v tom Portugalsku, super. Jako jo. A to jsou takový skvělý momentky, co tam jako zažíváme při tom, jo, protože přesně je to nahoře a dole, jako a on ví, kdy má být ticho, ví, kdy mě má jako seřovat, jo. Ví, jako pak mě řekne, ty jsi couval, nebo co jsi tam dělal, ty ten je před tebou, ty vago, jako, ale bavíme se samozřejmě, že tam jdeme od toho 10. 15. místa, jako absolutně, a já tam riskuju ten život v tom testu, že jo, a on tam prostě se na mě čeká,
ještě mi vždycky takhle jako podloupne, jako šikovně, mm-hmm. jako aby mě nahecoval. A evidentně se mu to daří. Jo, daří se mu, já ho teda seřvu, jestli se jako nezblázním, že mi chce zabít, to nejdřív ho seřvu, tak si vezmu ledvinku, helmu natáhnu a jedu, že jo, a za půl hodiny ho vidím a docela jsem vytekl. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Jak jsi říkal nahoru a dolů, tak no. Ty jsi říkal, že jsi viděl jeden z našich dílů, nejenom jeden doufám, ale já, že samozřejmě. Některý. Jo. A jeden z nich byl zlomivý s Davidem Cipriánem. Pamatuješ si takovýhle ten kouzelný papír, který jsem na něj vytáhla, nebo si nás poslouchal na Spotify? Tak to si nepamatuju, jestli jsem neusnul toho. Aha, ne. Já myslím, že u Davida si nemohl usnout, ne, tam aspoň minimálně takhle si myslím, ne. Že to nedopadá. Tam. Každopádně mám na každý host a připravený otázky. Ty otázky přichází většinou v první části našeho podcastu, ale vzhledem k tomu, že my si máme furt o čem povídat, přichází až teď. Budeš mít prostor se rozhodnout nad dvěma slovy. Ano. Musíš si vybrat jenom jedno. Mm-hmm. Jdeme na to. Okay. Facebook nebo Instagram? Instagram. Fakt? Mm. Sociální sítě nebo bez sociálních sítí? Bez sociálních sítí. Venkov nebo město? Venkov. To bylo zlehka a teď přicházíme, jo? Písek nebo bahno? Písek. Kořeny v lese nebo roleta na trati? Kořeny v lese. Motokrosová trať anebo enduro v lese? Už to začíná tuhnout. A jsi sprinter anebo vytrvalostní závodník? Oboj. Fakt? To musíš, no. O, to je vlastně dobrá kombinace, to je pravda. To co máš radši? Takový to úplně jako sprinter na krev, když to řeknu, fakt to bílo před očima, tak, zakyselení organismu a tak. Tady to zase můžu rozvíct, protože to enduro je 7 hodin, se jede. Mm-hmm. A z toho hodina jakoby se člověk mačká. Mm-hmm. Takže vlastně testy jsou od 2 do 15 minut jsou ty testy mm-hmm. bývají. Takže těch 15 minut tam člověk nechá úplně všechno. Takže vlastně je to vytrvalostní závod s výbušností. Jseš vytrvalostní sprinter. Ano, přesně. Tak, podle toho taky vypadám, že jo, sotva chodím. Vždycky to bylo zraněním. No, třeba to někdo dělá jinak, já nevím. Mm-hmm. Dodávka nebo auto s vlekem? Dodávka. Spaní pod čirákem, anebo spaní dodávce? Spaní dodávce. Spal jsi někdy pod čirákem? Nespal, ani nechci, by mě odfouklo. Bojí se hmyzu, nebo... Spíš nějakého opilce, co by šel z hospody a zašlápnul by mě. Nebo... To je pravda, no, jako tam na těch endorových jako... závodech. A my, tam, ten... a my tam u nás ještě třeba, jako to nevíte, co to vás potká, že vás někdo může zajet třeba. No. Lišky dávají dobrou noc. Možná. Vedro napadnutí, anebo blbnutí na sněhu? Blbnutí na sněhu. To se říká, že enduro nikdy vlastně nekončí, ta sezóna enduro. Jak to vypadá u tebe teďka v zimní sezóně, v uvozovkách sezóně? Jako? Jezdíme hodně na pískách, na písku jezdíme. Mm. A jako ve sněhu moc ne, to spíš vytáhneme toho sněžného skutřika, to je zábava. Jako, ale na té motorce jezdíme písky a když tak jdeme do ciziny, no, někam do tepla. Jinak to je u nás pase, když tam máme 2 metry sněhu u nás, že jo, tak to je těžký. No, jako. Jak často dřeš, to znamená, máš 3fázový trénink každý den, 2fázový nebo 3x týdnu, jdeš na motorku, jak to máš teďka? Ne, máme to, že teďka se snažíme jezdit 3x týdně vlastně a mezi tím fyzickou přípravu, jakože plavání, běžky. Mm-hmm. Fitko, no. Takže vlastně takový odpočinek, protože v sezóně jenom dojedeš závod, tak už zase se přemístuješ na jinou destinaci, jdeš procházku po trati, ona je několika kilometrová. No, ta procházka, to bych se pozastavil, to je šílený. To jsem si vždycky říkal, jestli já jsem jen tak vždycky v hajzlu, jako jo, z toho chození, to, protože to je kilometr úplně šíleně. A na Slovensku tam jsme měli 15-minutový test, co vlastně jsme šli 3 hodiny. Jsme šli pěšky, ten endurový test jsme šli 3 hodiny. Ale ten test nejdete jednou, že jo? Třikrát nejmíň, jako jo. No a na jednom takovém kopci tam byl mistr světa, že jo, v ten, v Rime, na McKenny a já se tam tak dofuním a říkám, že jako nevím, jak budu závodit o víkendu. No oni, to je v klidu, všichni jsme hotoví, to všichni. Mm-hmm. Tak to dá takovou, jako to, že karty jsou rozdaný. Že to všichni jako jsou na tom úplně stejně, jo. Před tím závodem. Jo. Trénink anebo závod? Závod. Start nebo cíl? Cíl. Jak se cítíš v momentu, kdyby si měl startovat, nebo kdy startuješ na závod? Je tam taková ta nervozita, já nevím, chvíli. Soustředěnost. Dřív to byla nervozita, teďka se spíš jako soustředím. A jsem z toho nervózní, jestli to udělám tak, jak já to mám myšlení. Aha. Všechno.
Takže to všechno potřebuješ jako naplánovat. Přesně, jo, přesně, přesně, protože tam to musí člověk už naplánovat. Stalo se ti nějaký takový fuck up hnedka na startu? Nemusí teda taky nastartovat, jo. Takže to je 10 vteřinová penalizace. A nebo moje noční můra, co se mi občas takhle zdá v zimě, že vlastně nestíhám. Že se nestíhám oblíknout, že hledám rukavici, že hledám tohleto a že to nestihnu, že jo. Ale to je, když se mi to zdá, to je tak nekonečný, jo. A já nevím, kde to bylo, to s Vitalis mi tady to stalo zrovna úplně. Jakože se opravdu nestíhal? No, nestíhal jsem, tyjo, no. To jsou hnedka penalizace, že jo. Tak si na to aspoň dáváš pozor, ne? No, to si dávám teda, no. Ale jako, až jsem byl malý, tak jsem byl všude na čas, jo. Jsem musel být všude na čas a teďka mi to nějak nedaří, ale to se mi nebylo. A kdyby jsi měl vybrat, tak chceš závod bez zadní brzdy anebo bez přední brzdy? Bez zadní. Krční chránič anebo jezdit bez krčního chrániče? Bez. S chrániči anebo bez chráničů celkově? My vozíme na kolena, no. To je z nějaké máme nic, jen helmu. Umíš si představit, že by si musel opravdu ty chrániče vozit teďka v tuhletu chvíli, když jsi zvyklý na volnost? Když jsme byli jako hobby závodníci, že jo, tak jsme byli nabalení všem možným květňákama. No pardon, jako, takže to není hobby závodníc, to je prostě, že na sebe dáváte bacha, jo. Že jo, no, my už jako asi nevíme, co jako... Roupama, tak... Přesně, my už asi to... Takže ani páteřák nic podobného prostě... Ne. No, je... hrudní máme, že jo, a ledviňák, loketňák, jako lokty, že jo, a takové to nemáme, no. To je jako, jsme pomalu nahatý, no, na té motorce. To je hrozně zajímavý, že no. Skrze bezpečnost samozřejmě máte jako ten level úplně někde jinde, než hobby jezdci, dejme tomu. A ty jo, nechci jako... samozřejmě nijak urazit. Ne, vůbec. To samozřejmě ne, ale jako ono i na tom světě to potom poznáte, že to jako docela, jako že tam se koukají hlavně jako na motorku, na stav, na helmu a na ten, že jo, to, na ten hrdňák. No. A samozřejmě je hrozně důležitý i vlastně výběr bot. Ano. Měl jsi za svoji kariéru a ještě stále trvající asi mnoho možností a zkušeností s botama. Jaký jsou teďka v tuhle tu chvíli za tebe takový ty topky, který by si nedal dopustit? Alpinestáry, tak desítky. Spousta říká lidi Garny, dvanáctky. Jo, taky jsem jezdil Gčka, taky jsem jezdil z G12. A jako, ono to není špatný, ale každý má jinou nohu, když to jako blbě řeknu. A mě to třeba, mě bolely kotníky v tom. Aha. A pak jsem skočil tady těch Alpin, to má botičku a oni, jako když jsou noví, tak to jsou neuvěřitelně pohodlné boty. Mm-hmm. Pak se chce jako i mačkaj, ale pořád jako pohodlná bota. No. Je pravdou, že já na okruhách, co učím, tak mám super techy Airkový, taky od Alpinestaro a má to vnitřní botičku. No. Jsem s tím jako... A jsou to přesně ty boty, kde cítíš stupačku a zadní brzdu a fakt jako cokoliv na té motorce uděláš. Takže to v tomhle tím jako docela rozumím. Výjezd nebo sjezd? Sjezd. Lavice nebo roleta? Lavice. Tovární tým nebo rodinný tým? Rodinný tým. Mm-hmm. Ty jsi měl vlastně teďka možnost, nebo měl jsi celkovou možnost s obou dvou. Jak nahlížíš na tovární týmy na velkých světových šampionátech? Když to vezmu, jezdil jsem za tovární tým plných Italů, bombový lidi. Jako fakt tam to bylo jako rodina taková, to jako fakt nálada tam panovala úplně skvělá. A ještě, když byly výsledky, bylo to fajn. Bohužel jsem je nemohl dát takový výsledky ním, tak to nebylo úplně OK. Ale když to teďka s odstupem času vidím, tak to vážných jezdců není moc. A jako my s tím KBSu AMK týmem jakoby máme velký zázemí taky. Já si připadám jako, já nevím, no. Já si myslím, že v tom týmu je důležitý, aby se tam člověk cítil dobře, aby měl ten klid, ta atmoška, člověk jak sobě, to je Tomáš, že jo, u mě, no. A to je všechno, co mě stačí, jako jo. Prostě když jsou tam schopní lidi, tak to je k nezaplacení. No. Možná to musí být i takový krásný pocit, když jdeš na velký šampionát a ty tam vidíš ty tovární týmy a teď s tím rodinným týmem se dokážete vlastně vyrovnat. Přesně, přesně. To je bomba. To je bomba. A je to k nezaplacení pocit, když ještě se to povede ten výsledek. Jako, jo, tak a i ty velký týmy, že jo, se tam známe, se tam všichni a přijdou, že jo, a poblahopřejou tomu Láďovi mě, že jo, poplácají. Je to fakt bezva, jako by jsme se tam rovní. No. Samozřejmě nemůžeme se rovnat absolutně nikdy jako KTMC, Husce nebo to, jo, ale jakoby ty podmínky v dnešní době nejsou nikde veselý, jo. Samozřejmě tam je 5-6 jezdců, co to má jako placený, co jsou jako co nedělají nic jiného.
ale jako ty ostatní kluci jako tam musí dotáhnout peníze. A... Tak tím pádem se dostáváme na krásnou otázku, protože to zajímá strašně moc lidí. Tak Krištof Kouble je financován pouze ze svého ježdění, respektive ze závodu, a dostává z toho bambilion peněz a uživí se. Jasně, já jsem z toho dostal křeč, tady jste hned. Už nejsem nejmladší, ale úplně mě z toho asi válne tady hranilo. Jako, ale... Tak dobře, tak to byl Instagram, ale... pojďme na realitu. No, ale takže realita přesně, co si neseženu, to nemám. Mm-hmm. Asi úplně jednoduchý, jakoby... jako fakt? No, jako fakt, ale. Tak dneska jsem měl 2 hodiny spinningu, že jo, no, abych si jako to... Ale chci tím říct, že jako sehnat peníze v dnešní době není vůbec jednoduchý a nejsme profesionálové. Děláme to na velký úrovni, ale děláme to kvůli tomu, že nás to baví a těch placených jistců je málo za to, no. Mm-hmm. Je fakt málo. Takže já žiju z toho, co si seženu. Vlastně po sponzorech, nebo to, no. Jo. Dobrý to otevřít, tuhletu jo, otázku, jasný, respektive, jako... protože aby si člověk z diváků nebo diváci nemysleli, že je to vlastně, jako je to dream job na jednu stranu, ale na druhou stranu člověk tomu proto musí jako spoustu věcí obětovat. Já jsem tomu spoustu obětoval, moje rodina a jako není to zaplacený prostě, není to zaplacený tady to, dělá se to kvůli tomu, že nás to baví a jako já si z toho dům nepostavím. Já si z toho dům nepostavím z tohohle z toho a musím se koukat už taky dopředu, že jo, co jako bude a tohle z toho, ještě letos samozřejmě to jako jsem odhodlaný jako to podstoupit a tu dřinu všechno, ale nevím, co bude dál, jako, nevím, co bude dál. Řekneme na konci jako, sezóny, až tam přijde ta euforie, hele, jako já můžu, na to se no, těším. Jako já můžu skončit ze dne na den, jako jo. To je pravda. My to děláme kvůli tomu, že nás to baví a že máme do toho tu chuť. Jako, já nejsem úplně pod smlouvama, že bych, když přestanu jezdit, že uplatí penále. No. Samozřejmě tam je i hezký ten fakt, že když nás někdo poslouchá, respektive tebe tady u nás v podcastu Celiška v Apexu. Když někdo poslouchá. Hele. No já doufám, že jo, jako nějaká ta velká sledovanost tam je, jako na YouTube a ostatních platformách. Každopádně tím jsem chtěla říct, že kdyby někdo viděl toho správného srdcaře, tak ho může podpořit, což je tak krásná věc, třeba tebe. Samozřejmě, já už jsem jen takový, jakože těch nadšenců už potkám velmi málo takhle. No. Těch nadšenců, co by jako chtěli podpořit, jako je málo. A většinou případů to fakt bývají jako démoni. No, když jako to, jako fakt všechna čest, jakoby kdo nějakým způsobem nás chce jako podpořit. No. Dostáváme se k motorkám. A to, KTMka nebo Yamaha? Co si vybereš? KTMka. Husqvarna nebo Beta? Huska. Mechanik nebo závodník? Co by si chtěl být víc? Zatím ty závodník. Děláš vlastně obojí ve výsledku. Jako de facto máme to obojí, no, to je jedna osoba. Elektro nebo benzín? Benzín. Dvoutakt nebo čtyřtakt? Čtyřtakt. Kariéra nebo přátelé? Přátelé. Kdo patří na motorku? Holka nebo kluk? Jsi tak rozproudil, víš, těch rychlostí toho odpovídání. Ten můj kámoš Tomáš totiž to dělá topení. A on říká, že ženský mají zůstávat tuto u plynu, ale u plotky. Já se omlouvám, jo. Ale to padlo tak v létě, jako ne, samozřejmě. V létě, jo? Já nevím, no. Z tohohle nevybrousíš, ale, jako nevybrousíš, takový... ale můžeš to zkusit. Jako to nejde, jako. Víš, co má jednu skvělou vlastnost štír? Že si věci moc dobře pamatuje i do budoucna. Aj. Další dobrý. Mínus, no já jsem zvyklý na ty. Jdeme dál. A jet na motorce chytře anebo silou? Chytře. Mekáč nebo KFCčko? KFCčko. Batman nebo Iron Man? Iron Man. Tom nebo Cherry? Obojí, bez jednoho by to nešlo přece. Dobrý, tohle mi tam připsal Adam, víš, který stojí teďka za kamerou a tohle jsem ani nečekala já popravdě. Po městě je sdílená elektrokoloběžka nebo sdílené kolo? Koloběžka. Je to bezpečnější, myslíš? Ne, ani jedno. Mám kámoše tam od nás, co jeli oba dva na koloběžce, z hospody jeli a ten jeden si zlomil obě dvě zápěstí. Já mám kamaráda, který se vypnul. Našli ho v bezvědomí a odvezla ho záchranka. To je normální tam u nás. Jako a je to teda motorkář. A je ze severu taky. Aha. Není to to. Ne. Klobása nebo zdravý salát? Klobása. Pivo nebo víno? Pivo. Značka? Plzeň. Aha, dobrý. Pohodář nebo nervák? Nervák. Holky nebo motorky? Bobojí je zlo.
Tak mi řekni, v jakém kontextu to myslíš. My jsme tady byli dlouho. Tak nechám motorky, nechám, jo? To je menší zlo, jo? Jo, to je, co sice to jako... To neodmlouvá. Jako sice to kouše, jo, ta motorka taky, ale to... jdeme dál. Tenkej let, tak jo, jdeme dál, teď jsme to tak jako, no, jdeme, blondýna nebo bruneta? Blondýna. Balit holky na motorku nebo nepřiznávat, že jsi motorkář? Nepřiznávat, že jsi motorkář. O tom jsme se bavili před natáčením, že jsi hrozně rád, když lidem můžeš říct jako... Já nic nejezdím, jo, tak pohodě. To je taková prdele, jako jo, to je fakt, to je lepší jako nevědět, jako, že jezdím na té motorce. A... Děláš si s lidí rád prdel? Jo. Fakt? A jsi tam dobrý? Nevím. Já nevím. Ale občas to jde, jako. Na základě tady těch odpovědí nevím teda. Já si myslím, že ne, ale myslím si to. Dobře, hodnej kluk nebo zlobivej kluk? Hodnej. Fakt? Jo. Prosím pěkně, napište mi tady do komentáře pod YouTube video, jestli je Krištof hodný nebo zlobivý. Ale to jsou zákazní takové otázky. Já to, jak myslím, to? Já to myslím jako jdu přes těma teď holkama najedu, třeba, jo? Teď to najedu, budeš no, obhajovat. S těma holkama jako mě to je šíleně jako líto, že na nich... Ne, takhle, jakoby podle toho, kde jezdíte, že jo? Když se budete někde mučit v lese nebo to, tak jako to se mně moc nelíbí, hele. Jako, je jako to že tam nepotkáš ty holky, nebo co? Jak to no, myslíš? Nepotkám je tam, ale ani bych je tam nechtěl potkat, protože bych se u ně bál přece, ne? Jako ty to je to myslíš, nebezpečný že takový, no. Holka by neměla jezdit enduro? Ne, tak to už se zase dostáváme docela takový, jako to je tenkej let tohle, to je, no, to je tenkej let. Ne, jako... Nebo jak to myslíš, tak pojď, já ti dám ještě šanci. Nevím, tak jako mám vás jako za takový jemný stvoření, že jo? To my jsme. A jako ty motorky, to je takový huntování, no, sama sebe, hele, takže... No dobře, vybruslil jsi z toho. Je to takový, jako... Ale nenechám ti to zadarmo. Chlebíčky, chlast, sex nebo rock and roll? Chlebíčky jednoznačně. Dobře. Já myslím, že se zrovna s Martinem Michkem shoduješ. Jo, tak protože to je hezký, no. Ten v našem jednom podcastu, který jsme měli právě z oslavy z otevření EXD studia, tak říkal chlebíčky s vlašákem, takový ty pořádný. No s vlašáčkem, jasně, jo. Nebo angličák pěkně s vlašákem, to je báječný. Jaký máš teďka do budoucna ten největší sen, který bys chtěl splnit? A jedno, jestli to bude motorkové, životní, nebo já nevím, vzdělanostní, co tě napadne? Takže na motorce, když to vezmu, samozřejmě podívat se jako zase na to pódium v tom světě a ve svém životním být lepším člověkem pořád. No. Pořád se něco, člověk se pořád něco učí a chci začít taky něco budovat svýho. No. A to je třeba? Tak, u tebe? No, tak jako, abych nemusel být už doma. Jak to myslíš? Zapracovat nějaký stavbě. Jo, tak. Něco takového. Do budoucna, jako jo, říkám hodně. A je to hodně samozřejmě, no, ale jako mi se líbí tam, kde jsem, kde bydlím, na vesnici a je to hodně specifický, no, ale jako vlastně celý život jenom závodím a závody nejsou všechno. Chtěl bys to taky ten život začít jako užívat, že jo, a spoustu věcí, co člověk může dělat, no. Když se ještě dostaneme k těm závodům, tak mně tam přijde taková jako skvělá myšlenka, protože to tak i vypadá, že tam funguje nějakým způsobem fair play. Samozřejmě ne úplně vždycky, lidi jsme různí a tak dále. Jak fair play vnímáš ty v enduro? V českém nebo světovém, to si vyber. Nebo dej obojí, to je jedno. Když to vezmu v tom světovém, to jo. V českém to nevím, jako v Česku hodně sobě na sebe jako hodně ty lidi jako hledějí, jo, ale na tom světě to je takový otevřený, to úplně v pohodě, jo. Tam si lidi pomáhají, jako nejsou na sebe tak zlí a s těma klukama tam jsme jako fakt s těma nejlepšíma, jsme tam fakt všichni jako rovnocení. Že to je bomba. Super slyšet. Že to je bomba a když se něco stane na přejezdu, pomůžou vám. To jako v těch juniorech, když jsem jezdil, to nebylo, jako tam to bylo ještě jako docela zákulisní boje, jo. Ale tady ta top 20 si pomůžou. Pomůžou si a stalo se třeba v Itálii, že ten Garcia třeba nejlepší, že jo, jede za KTM Red Bull. A ten v Itálii spadnul a dost zle spadnul a normálně u něho zastavili kluci. Tím se zastavil test. Zastavil se tím závod, jako, že mu pomohli. Fakt jako nebyl na tom dobře a to se mně líbí, že... Přič, že mě mrazí, ale takový jako příjemně, že se to vlastně děje. Fakt se tady to děje, jako je to kouzelný a je jako něco nějaká technická je závada, to už jsem říkal, teda, jak si pomůžeme, ale jak říkám,
něco se stane, mm-hmm. tak ty lidi tam jsou, jakoby, že jsou lidský docela. No, že to... Setkal ses s tímto i v českých podmínkách, respektive nějaká třeba pomoc soupeřům při závodě? Soupeřům, já to dávám do uvozovek, protože si myslím, že když dělám něco, co mě baví, mám v tom tu vášeň, ale samozřejmě tu soutěživost, tak zároveň nemůžu mít tu rivalitu a házet na někoho špínu. Vím, přesně. že to jako v českých kluzích a je poměrně dost často. Ale všechno má jakoby nějaký... Všechno svoj má, a pro a proti. Přesně, přesně. A má to nějaký meze, že jo, a jako... Zastavil jsi takhle u někoho, pomohl jsi mu? Jako i kdybych s tím daným člověkem měl o titul mistra světa, tak se u něho zastavím. Mm-hmm. To jako to je jistý, to se to jako, to je, to se musí. Mm-hmm. Jako připadá mi to, že se to musí, jako, protože samozřejmě, že to bude technická závoda, můžu mu pomoct, ale když mu něco bude, půjde jakoby o jeho zdravotní stav, tak to, to je nade vše. Mm-hmm. Už jsme se dotkli sezóny 2023. Jaký máš ty svůj nějaký jako vnitřní sen na tuhletu sezónu? Vnitřní sen? No, tyjo, dřív bych si řekl, že bych se chtěl dostat do továrního týmu, ale to už asi ne. A spíš bych se jako, protože to je... My máme skvělý tým, skvělý lidi. Jako, tohle zní krásně. Musel bych být jako samozřejmě, jako mám tam, máme tam dobře, je to fakt v pohodě, ale chtěl, a díky tomu bych se chtěl jakoby, tu dřinu, bych chtěl zase sobě jakoby, nějak tak jako vrátit tím, že bych se chtěl podívat do té top desítky a na bednu. No. Mm-hmm. A samozřejmě chci být do absolutního pořadí v celkovém jako hodnocení do 15. místa třeba. No. Jako, což jako, závodíme tam s továrníma jezdcema, jejich 5, 6, 7 jako, placených. Samozřejmě tovární podporu má 10 lidí, jo, jako, že to je, je to hodně jako specifický tam, ale mezi ně se podívat je úžasný a je to fakt jako ta komunita těch lidí, to mě baví. No. Budeme pomalečku končit ten oficiální díl. Já mám samozřejmě ale ještě spoustu otázek na tebe, protože já jsem si říkala, že bych to tady práskla, co jsem dostala za otázky na svých sociálních sítích, ano. na Instagramu, Celiška, Instruktor a tak, ale já si myslím, že by bylo fajn to zodpovědět v bonusovém díle. Protože tam jsou zajímavé otázky na triko, doslova, na tělo, tvoje. Tak, hezky, to se mi líbí. Takže v tuhle tu chvíli ti nechám prostor, jestli by si chtěl vzkázat něco divákům. A je jedno, jestli to je v endurový branži nebo životní, co tě, co první, co tě napadne? Sledujte Celiska na YouTube. A každopádně, děkuji. Nevím, no, buďte na sobě hodnější a... každý si hledí svýho ve výsledku. Mm-hmm. jako do jistý míry samozřejmě, jo, ale jako řešíme to hodně tohleto, že něco se nezadaří a lidi mají hnedka tu tendenci, že jo, jakoby... Mm-hmm. Že by měli mít zameteno před svým prahem, přesně, přesně, než začnou hejtovat přesně, to je na jako, jiný strany. To je normální, jako no, ale moc se mi to nelíbí, ale jako už na to koukám, jak je jinak tohleto. Jakože jsi dospěl? Asi, nevím, no, spoustu lidí říká, že ne, hele. Jo, a jedna z otázek. Když tě někdo potká na indoorových závodech, může tě oslovit, pozdravit, fandit, co můžou? Jo, jako mě oslovit, pozdravit všechno, jako já jsem otevřený a každá, jako by, já se tomu vůbec nebráním, jako jo. Super. Takže pohoda. Tak Krištofe, děkuji moc za tenhle ten rozhovor a zároveň držím moc palce na sezonu. Díky. Nejenom na tuhle, ale na ty budoucí. To nevím, další. Jestli budou budoucí. Jako, to necháme, si to, necháme to otevřený. Ale je to otevřený, ale na 50 uzavřený. Každopádně měl by si rozmyslet některé odpovědi na otázky. Na si jo, že? Jo, dobře. Jo. Okay. Ne, každopádně moc děkuju a hodně úspěchu ti přeju. Jo, taky díky. Vážení diváci, děkuju, že nás sledujete. Zároveň doufám a věřím, že tenhle ten díl pro vás byl inspirativní s nějakým přesahem, že jste se o Krištofovi něco dozvěděli, protože já jsem spoustu věcí sama nevěděla. On je takovej tajemný hrad v Karpatech. Já to sám vlastně nevím o sobě nic, takže ono to máš jedno. Každopádně, jestli se vám to líbilo, napište nám do komentáře a sdílejte, posílejte dál, ať se náš podcast a zároveň tyhle ty skvělý rozhovory můžou dostat dál. Mějte se krásně a nejenom nekončící sezóně. Nazdar. Čau. Ale já nevím, no, ty mogo, jako dolů jsem nekoukal, jestli je chlupatej nebo ne, ale jo, jako, ale já si myslím, že by nám to klapalo. Jako. Přitvrdíme, jo? Hmm. Kolik stojí závodní sezóna v České republice endurova? Tak vlastně, když už jedu hovno, když už nic, když už jedete hovno, tak je základ dobře aspoň vypadat, že jo, se říká. A nebo no. ukazovat, že montujete, aby ano, se vás ano, dělej, hlavně něco dělej, jako no.
Roman by nám mohla aspoň tu historku napsat pod to video. To nemůže ani napsat, to nemůže ani napsat, to je totálně nepřípustný, jako jo. To... Jako, že ty se bráníš? Jako já se bráním a to je totální hra na tohle. Já se zastydím podle uvídom.